Zdarma můžete půjčit hole, kdo nemáte. Kdybyste chtěli, můžete závodit. Kolik nás ještě má být jenom ty Martiny? 1, 2, Jorovka do hele, těžně. 9. Severská chůze vznikla jako mimosezónní aktivita běžců na lyžích. Traduje se, že se měl konat závod běžců na lyžích a zrovna jim roztál sníh a organizátoři se i přesto rozhodli, že ten závod uskuteční a že se půjde tedy jenom s holemi. A tak nějak se vlastně začal tento sport vyvíjet, postupně se šířit do ostatních zemí Evropy až k nám do České republiky. Při té chůzi severské se používají speciální hole, které jsou vybaveny rukavičkou. S tou rukavičkou se tam pracuje, protože při chůzi vlastně se ta hůlka pouští vzadu za pažení, kdy ruka je za tělem a když se udělá krok, tak se ta hůlka zase uchopí. Při tom závodu nikdo nebude kontrolovat tu techniku, aby byla úplně dokonalá. To po vás nechceme, my chceme, abyste si ten závod užili. A já vás poprosím, abyste v zápalu závodním nepřešli v běh. Je to závod v chůzi a je potřeba, aby obě dvě nohy se dotýkaly země, respektive vždycky jedna noha je na zemi a jedna hůlka na zemi. Prostě vás poprosím, abyste neběželi, to je asi jediné, na co se tady bude dohlížet. Tak, co se týká té trasy, závodní trasa začíná 800 metrů od tady toho vlastně lesního divadla. Je značená pro družstvo, které má žlutou barvu, je značená žlutými fáborky a pro závodníky s oranžovou barvou je značená oranžovými fáborky. Takže nemůžete zabloudit. Závodníci se žlutou barvou a se svými asistenty by měli jít trasu, která má 3 kilometry. Je to kvůli tomu, že ta trasa je bezpečná, ten povrch je tam urovnaný a závodníci vlastně oranžoví potom mají trasu delší, která je na 6 kilometrů. Ta trasa je uzavřený okruh, takže start a cíl je v jednom místě. Tak, další informace dostanete ještě za okamžik. Já bych teď ráda pozvala na pódium cvičitelku Dagmar Drastíkovou, která s váma udělá rozcvičku, abyste se před chůzí ještě zahřáli. Výdech a lokty dozadu. Velký kruh. Nádech. Výdech. A jdeme. Hop, hop, hop. Ten zmatek. To je ta správná koordinace. Zahřátí. Hop. A vystřídáme pohyb, budeme pochodovat. Pochodujeme. Otevřeme bránici, zavřeme. Nádech, výdech. Super. Tak, takže chci jen říct, že kdo má fialkovou šňůrečku, tak to je tak na mě. Těch 153 cm až 156. Kdo má žlutou šňůrečku, tak je to tak kolem těch 165, 168 cm. Pak je zelená šňůrečka, ta je až do výšky 178. A pak máme modrou šňůrečku, ta už je těch 185 a výš. Ale teď nám to nevadí, jakou máme délku, ano? Tak. Ještě mám tady u sebe 5, 6 flexů. Máte na to, abyste si ruce provlékli těma smyčkama.
úplně zápěstí, úplně si provlékneme smyčkama. A víte, jak se prchá? Prchá se tak, že se udělá lehká pěstička směrem na prsa. Ano. A vy si chytnete daflex, tu pletenou část, ve výši vašeho poprsí. A teď si představíte, že vás lechtá předloktí, jo? Tady to předloktí. A budete si to předloktí, otřete si to tak hezky o hrudník, jo? O ten bok. Jo, to znamená, loket jde směrem dozadu. Loket jde dozadu, ano. A 19 poprosím, uvolní. A teď víc ten loket. Loket jde dozadu. Představte si, že za vámi stojí nepřítel a vy toho nepřítele tím loktem chcete odstrčit. Ano? Takže takhle to vypadá. To bolí. A máme tady takovou hezkou hudbu. A protože jsme na Nordic Walkingu, přesně tak, začneme pochodovat a přidáme ty paže. Se točíš, ale... Pořádně ty lokty dozadu. Nádhera. A stačí. A protože jste šikovní, tak si odpočineme, jenom si takhle dáme celý ten daflex přes krk, uvolníme si tlapičky a zapochodujeme. A můžeme jít do potřepu a nahoru na špičky, dolů, nahoru. A zvedneme kolena, šup, šup, dolů, nahoru. Dolů, nahoru. Dolů, nahoru. A zvedneme ruce. Dolů, nahoru. Dolů a nahoru na špičky. A ještě se vytáhneme. Pořádně ty ruce zvedneme k nebi. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. A já vám děkuji a přeji vám hodně úspěchu na trati. Tak, kdo by si chtěl zacvičit s pomůckou Daflex ještě více, tak nás tady najdete u prvního stánku. Děkuju. Tak se mějte krásně. A oni tady všichni vyrazili hrozně rychle. Před tebou, půl metru. Že dáme hezký klapou, kluci. Jo, jsou slyšet. No, kež by byli dlouho. Ať vím, co dobíhám, jo? Teda Ty docházím. nedobíhej, nikam. Běháme, chodíme. Jo. Já neumím chodit, já umím běhat. Běhání je zakázaný, to je diskvalifikace. Pozor, já vím, že jste sportovec, A budem ale dostávat, závod je v chůzi. budem dostávat takový ty nálepky, jako ty chodci. Za Ale- 3 konec. Jako varování 3krát a dost. Jo. No. A věřím, že budete poctiví. Nevím, co to? V hlavě určitě, ale co? 9, 8, 7, Takže 6, jsem teda pořád tady v té pět. levici, jo? 4, Super. Jo? 3, 2, 1, Tak, start. tak jo. Neběhej, Přišla od toho potoka, to je ta, jak jsme tam včera zabloudili, jak tam ty prasata byly. To já vím, to jsem jako ocenila, teda, že si ráno vstala a prostě tak perfektně to označila. Tak ještě pár kroků asi Ještě běžce, jo? Super. Dostávají vína, dostávají vína, junioři dostávají tělocvik a děti dostávají
nezamestnávají vůbec, platí tě jenom jedno. Tak to asi musíš předávat. Zbytek zbyde. A budeš dělat takže asistenta podávat? Já budu podávat. My si jdeme sednout jako diváci a budeme hrozně moc tleskat. Vy byste měli psát a líbat, ne? Jo, líbat. A přitáhneme se. Teď pusťte pravou ruku. Takhle se. Zvedněte ty prsty nahoru. A tu levou dejte prsty dolů. To je dlouhý. Máte tu stupinu. A teď horní ruku přidávejte. Zapneme noze. A já připomenu, že dopoledne jste mi tady zadali slova pizza, úsměv, destrukce, les a holé. A já jsem na to napsal následující věc. Tohle je pizza nejlepší z pizz. Dám si ji s tebou na polovic. Vykouzlím na ní úsměv z kečupu. Hlavně ten talíř na zem neupust. Vrchní říká, dnes tu chci všechno jedné destrukci. A štěstí máme dost i bez těch střepů. Ty k tomu šentířko pivo nám čepuj. Prošli jsme se vlídným lesem, polní cestou kolem Lebed, překonali sami sebe. Severská chůze baví nás tuze, hlasy k nebi doléhaj, známý pokřik holeháj, dobrou chuť a příště zase na nějaké super trase. Děkuju. Pro dnešní den exkluzivně zveršoval Tomáš Choura, se kterým se nenabourá, v ničem nejede a papír má jenom na verše. Na co se budeme teď těšit? No na příští ročník. Takže já pevně doufám a věřím, že se s vámi tady za rok znova opět uvidíme a že to všechno oslavíme při druhém ročníku akce Nordic Walking Challenge 2017 Česká republika. Těším se na vás, mějte se krásně do té doby, na viděnou. Thank you.